fotíš a já ti řeknu, jaký jsi fotograf. To je pěkná kravina, co? Ale když se podíváte na Instagramy, Facebooky a jiné sociální sítě, tak uznejte, že v poslední době kdykoliv, kdokoliv, kamkoliv jede, tak první, než vůbec vleze do letadla, je povinnost vzít fotobrašnu nebo fotobatoh, vybalit ji a vyskládat jako myslivec na konci honu všechny ty zajíce a koroptve, tak vyskládá ty objektivy a těla a až ten nejmenší kabílek propojovací, já nevím co s čím, tak musí být jasné, s jakým vybavením se do toho svého dobrodružství pouští. Bez toho v podstatě nemá vůbec smysl někam jezdit. No a protože já chci být poplatný moderním trendům, tak jsem pro vás udělal něco podobného. Ale viděli jste, s jakýma kolečkama jsem z toho Nikonu přijel. Takže je nesmysl, abych vám to tady celé skládal nějak. No tak jsem to vzal trošičku hopem, jestli se na mě nebudete zlobit. No pojďme se na to podívat. Tak, jak vidíte, tak jsem to tady na vás všechno hezky vybalil. No, pojďme se podívat, co tady máme. Hned v první bojové linii mám nádhernou D780. Ale to ještě zdaleka není všechno. Když se podíváte, co je na ní nasazené, tak tady ten pořádný kus bučku, nebo co to je, tak to je 105 1.4. Vidíte to sklo, ten popelník, jo. Nádherná věc na portréty dětí, ženy, vlastní, nevlastní, milenky, no tady v nouzovém stavu vlastní a dětí. Ale nádherná věc, toto budeme používat na pěkné portréty někde tady v lese. 780 pro mě zatím trošku tajemství, protože mám ji v ruce v podstatě poprvé, takže ji budu muset nastavit tak, jak jsem zvyklý. O tom si něco řekneme potom. Takže i jedna nádherná věc, druhá nádherná věc, dívejte se, to je pravý opak kompaktnosti, to je naprostý majestát mezi zrcadlovkami. Toto opravdu nedáte do kapsy a když na to dáte něco, co se k tomu opravdu hodí, třeba tam toho macka vzadu, no tak to budete vypadat jako akční hrdina. D5 na ptáky, na zvířata, úplně super věc, na to se strašně těším, protože není nad to mazat tisíce fotek večer, kdy snímáte rychlostí 12 snímků za vteřinu, všechny ostré, to bude příšerná práce. Tak pojďme dál. Není na to mít dobrou hlavu, když už nemáte dobrou hlavu vlastní, tak si můžete aspoň nějakou koupit. Tohle to je super záležitost, kompaktní, pevná, gico. Super je, že když si to dotáhnu, tu hlavu, tak i když tam mám teleobjektiv, ani se to nehne. Zkuste to s nějakou levnou kulovkou. Dotáhnete a míříte někam úplně jinam. Začíná období žab. To je asi jediný tvor, se kterým se teďka můžete setkat, aniž byste ho nakazil. Nebo on nakazil vás. Tohle je rybí oko. Jo. Ale nejen tak obyčejné rybí oko. To je zoom 15 až 8 mm. Toto asi používat nebudu, protože 8 mm v podstatě imituje vaše dveřní kukátko. Ale ta 15 by mohla být zajímavá. Uvidíme. To máme. Tady jsou nějaké odpalovače blesků, na ty možná dojde. Mám v hlavě jeden takový nápad, zatím nechte se překvapit. Jeden z blesků, momentálně vlajková loď Nikonu SB5000, nádherný, malý, výkonný. Ještě mám další dva blesky v záloze, ty jsem nechal v šuplíku, takže parádní blesk. Znáte to, pokud fotíte zvířata, málo kdy se vám přihodí ta věc, že by váš objektiv byl příliš dlouhý. Ne, to se stává opravdu málo kdy. Většinou je váš objektiv příliš krátký. A pokud ho potřebujete trošku prodloužit, aspoň o takovýto kousek, ale jo, vidíte to? O takovýto kousek. Tak si na to vezmete prodlužovátko. Tomuto prodlužovátku se říká telekonvertor a tento prodlouží váš objektiv celkem 1,5
4x. Jo, 1,4x, takže z té 400 bude nakonec nějaká 550. A s tím už se dá něco vyfotit. Teda ne, že bys tou 400 nedal. Tak. Velký foťák. Chce velký stativ. Na tento si můžete sednout a čekat. A nebo na ní můžete dát foťák, to je taky možnost. Tenhle ten kousek, když jsem tady natáčel ten časozběr, tak tady lítalo káně. Ještě ho tady někde uvidím? Ne, neuvidím. Starý, dobrý, léty ověřený Nikon Monarch 8x zvětšující, nádherná záležitost. Ten přežil neuvěřitelné věci. Ten se mnou byl v mnoha pralesích, v mnoha lesích a pořád bych řekl, že ještě vodotěsný a pořád se s ním kouká stejně skvěle. Takže pokud hledáte dalekohled za rozumnou cenu, doporučuji. Jeden z mnoha typů Monarchů, můžete mít malý Monarch, větší Monarch, vele Monarch. Jej. Toto je můj jediný foťák tady z této plejády. D500. To je taková malá D5. Malá, rychlá, suprová. Nemusíte mít takový teleobjektiv, protože tento objektiv, tento foťák, má to prodlužovátko vlastně v sobě, protože jakmile tady nasadím 400 objektiv, tak to je jako kdybych na tohleto nasadil 400 s prodlužovátkem. Funguje to výborně, nešumí to nijak zásadně, samozřejmě nebudu hlát, když tam dám velké ISO, tak to trošku šumět bude, ale komu to vadí? Tak, toto je objektiv z říše snů, bájí a momentálně skutečností. Tato 400 už se mnou byla v Kolumbii, v Austrálii, na jižní Moravě taky. Jo. Suprová věc. Jediná nevýhoda, trošku těžká na dnešní poměry, takže opravdu chce to vědět, proč ji máte. A kdo s ní fotil, Sojka se nám tady ozvala. Kdo s ní někdy fotil, tak ví, proč jí má. To je fakt pecka. Tahle ta věc je absolutně nejlepší mikroskop, se kterým jsem kdy pracoval. Správně řečeno, je to spíš stereolupa, protože to, co pod to dáváte, nemusíte řezat, nemusíte to nějak zvlášť zpracovávat. Často to vaše mikroskopování dokonce přežije. Tady to dáte, tady koukáte, tady to fotíte. Naprosto skvělá věc. Mám tady prvňáčka, který do toho bude koukat, bude fotit. Mám tady sebou hromadu peří, což je super materiál na mikroskopování a na focení. Je tady spousta mechů, začíná tady růst. No v podstatě všechno, tady kousíček za potokem jsou bledule, bude toho víc, motýly, mravenci, zmije. No, tu asi mikroskopovat nebudem, ta je tady u pařezu hnedka vedle. Jo, takže tímto se asi budeme bavit. Abychom teda úplně nezakrněli mozkově. Takže doporučuji, chcete-li udělat dítěti radost mikroskopem, tak rozhodně mu nekupujte nějaký úplně šunt, protože tím ho akorát naštvete a už to nikdy nebude chtít dělat. Toto je prostě ultimátní záležitost. Tak tady mám objektiv, který je ještě ze staré dobré doby, kdy ještě byly normální zrcadlovky a jak vidíte, je na něm takový jakýsi zvláštní otok, takový extender, a ten slouží k tomu, že já ten objektiv přidělám na ten foťák, ze kterého teď natáčím video. Tenhle ten objektiv je 58, to je zvláštní ohnisková vzdálenost, taky 1,4, super. Na takový ten portrét, kdy chcete vidět z toho člověka víc než jenom hlavu a ramena, ale zároveň nádherný bokeh, prostě krémové rozostření, to, co má být rozostřeno, je rozostřeno, to, co má být zaostřeno, je zaostřeno, což je taky důležité. A můžete to nasadit na zetkové těla, funguje to výborně. Teďka jsem to zkoušel, když měl syn hodinu kytary, tak jsem ho fotil tady
touto 58. Nádhera. Ukážeme si. No a až v poslední řadě, mám Z-kové objektivy, čili to úplně nejnovější, co právě leze z továren Nikonu. Toto je krásné portrétní sklo 85, 1.8. Nádhera. Krásné portréty. Když fotíte děti, tak ty se vám tam vlezou celé, aspoň to naše se tam vleze celé do záběru a za ním je ta nádherně neostrá příroda. Je to takové vlastně lidské makro, jo, na ty děti. Na dospěláky to funguje podobně, akorát musíte být samozřejmě dál. Toto naprosto jedinečný objektiv, když chcete mít jenom jeden. Jo, když se nechcete váčet třeba se čtyřmi pevnými skly, vezmete si sebou jeden zoom, bohatě stačí. Tento opravdu bohatě. Jo, nic lepšího v podstatě není. Pojďme se podívat na poslední kousky. A když to máte rádi trochu široké, tak tady mám 35, tady 24, 1.8 samozřejmě, rovněž 1.8, právě kolem mě prochází dva maskovaní lidé. Normálně bych se asi bál, ale teď je mi jasné, že pravděpodobně mi nejdou ukrást tuto techniku. Jsou to první lidé, které mimochodem dneska vidím. Takže tady 35, 24. Kdybych si měl vybrat jeden jediný objektiv z těch Z-kových, a nebyl by to zoom, bylo by to pevné sklo, tak to bude tenhle ten. 35, to je prostě objektiv, se kterým nafotíte úplně všechno. Od krajiny, portrétu, reportáže. Napověste ještě něco, no. Asi divokou přírodu úplně ne, i když vlastně to taky, protože, a to si vyzkoušíme možná brzo, se dá fotit i něco tak plachého, jako je pták, asi z takovéto vzdálenosti. Nevím, jestli jsem zaostřený, ale jde to. Zkoušel jsem a s takto tichým foťákem to bude parádně. Vyzkoušíme. Tak, já si myslím, že když to tam vrátím... Samozřejmě nebudu vás otravovat tím, že mám ještě všelijaké kabely, nabíječky, baterky, nabíječky, to už jsem říkal, a tak dále. Zkrátka spousta dalšího harampádí, to bych tu řadu vyskládal ještě delší. Víte, takové to smotlachovské, že ten jed muchomůrky je tak prudký, že by otrávil řadu myší tak dlouho, že by se kolem ní dalo kráčet vojenským krokem, nevím jak dlouho. Já jsem to tady vyskládal schválně vojenským krokem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No ještě když chvilku počkáme, tak to je 10 vteřin pomalým vojenským krokem. No to si budeme mít s čím hrát. Tak se budete moc brzo těšit na nějaké videa, fotky, články. No nechte se překvapit, sám teprve vymýšlím, co vlastně tady budeme všechno vyvádět. Je to otevřené. Všechno tady vymýšlíme za pochodu, nebo spíš za posezu, ono se moc nikam pochodovat nedá, ale i tak se myslím zabavíme. Jo, máme to hodně, takže já vám přeju hodně trpělivosti ve vašich azylech, ať už je to v paneláku nebo na chalupě, tak jako tady u nás. A nezapomeňte být kreativní. Tak se mějte krásně a uslyšíme se brzy.